Zasráno. A to vypadá, silničáři uzavřou hlavní tah bez varování. Objížďka má 40 km a vede kompletně zasněženou silnicí, která se klikatí z jedné strany na druhou. Uzavřou 100 metrový úsek a objížďka je na 40 minut. Solidní. Ale všem ještě lepší. 20 km v hodině s mrtvočích. Dolů z kopce v serpentínách. Na sněhu se zadním náhonem s plnou dodávkou. Skály. Skály, skály. Sloup v Čechách. No, sloup. Taky někde musím zastavit. Tady jsou naštěstí cesty docela protažený. Aspoň členitá krajina. Okolí český lípy, český kamenice, novýho boru a tak dále. Cesta je teda nad nulou, takže sníh nám asi potaje, ale silnice jsou tady sízný. Krajina je krásně členitá. Je docela pěkně. Takže je i na co koukat. Člověk by čekal, že v téhle krajině to bude jeden hrad na druhém a přitom ty kopce jsou téměř hodně. No tak, hurá do Kamenice, pak do Lípy, na Mělník, do Prahy a domů. Mramorová krajina. Chalupa, samá hora. Samý výhled. Ale prosím tě. Přírodní rezervace na sever od Mělníku směrem na Českou Lípu. Takový krásný, dlouhý, meandrující údolí, kterým se jede tak 20 minut, půl hoďky. Nedá se tu jet moc rychle. Většinou tady zdržuje nějaký kamion, který to ještě zpomalí. Moc pěkná oblast. Tady tuším dokonce po cestě pár motoristů. Jeden nebo dva. Tady zrovna tuším jeden je. Místo na cestování. Stavený lodě v Mělníku. Těžko říct, jestli tady reznou už navždycky, anebo jenom přes zimu. Přístaviště v Mělníku. Světový poměr je opravdu mrňavý, miniaturní, řekněme. Lape. Další ráno na severovýchodě. Zas už na Broumovsku. Tady teda horší, sněží, něco mezi, teďka už spíš sněží. Ale je to takový mokrý. A moc
podstatě, co jsem vyjel do Hradce, tak jdu víceméně prakticky všude po mokrý břečce. Tak, nahoře na Broumovsku už je to teda krásný hustý sněžení. Velký bločky. Tady už to mokrý opravdu není. Nebo ten sníh není mokrý, který padá. Mělo by tady být pod nulou. A ten sníh se tady už drží výrazně líp. Já teď jedu do Jetřichova. Tady už je to slušný teda. Jestli se odsaď dostanu. Jsme tady podle toho sněžení to vypadá, že až pojedu zpátky, už by ta silnice ani nemusela být vidět. Jedu 40, plouže to jak hovado. Čas se neprotahuje. Větřichovi zase není vrátný. Tady budu zase mrznout 4 hodiny, než se vysere. Časí se naštěstí uklidnilo, přestalo sněžit. Padá pár vloček. To trošku poprchává. A naštěstí po téhle silnice. Teďka jsem tady potkal sypač, takže je to protažený, je to nasypaný. Takže nějaký velký překvapení by mě snad čekat nemělo. Nepříjemný. Tak jsem to tak cyknul. Zase sněží jak hovado a zase jsem na úplně bílý silnice. Zas už vlak. Na ně mám štěstí. Kde je přejezd, tam pustám červenou. Tady jede motoráček. Jede tam co já, ale oklikou. Odsadím se, že tam bude dřív. Pěkně zrestaurovaný kousek hasičské historie. Se nadmetují. Tady je taky bílo. Teďka pojedu na nádržpach a jsem zvědavej, jak to tam bude vypadat. Teplický skály. Pěkná podívaná, ale dneska spíš ta teplická silnice, která tady není. To pojedu až do Trutnova 30. Vzhledem k tomu, že je to 30 metrů, se držte vpravo. Tak budu za hodinu. Báječný. Zase už v Adršpachu. Dneska jsou ty skály poměrně bílý. A ono konec konců celý Adršpach, Adršpačsko-Teplický skály, Teplice, Broumovsko, tady je všude bílo, ale je to tak půl na půl, někde je to sníh, někde je to břečka, jakože by byly úplně závěje, se říct nedá. Ono totiž tak furt padá půl na půl, sníh, voda, sníh, voda, sníh. Je to pěkně, ale ten sníh na silnici mě docela zdržuje, popravdě. No, překvapivě, silnice na Chvaleč uzavřená, sice nemají závoru, ale jak napadne sníh, tak se to zavírá. Takže já jedu delší a otravnější trasou. Není to protažený a ani to v zimě, pokud vím, nepotahujou, jako
dokonce tady mají cedule, který vám to hlásí už předem, že tam nemá ani cenu jezdit. Tady už je to zase nezasypaný. No hurá, no. Ráda. Jedna silnice zavřená, druhá silnice zavřená. Tady spadlej kamion. Dneska to bude dlouhý. Krávo. Slušný. Tohle ještě v pohodě, tohle asi celkem jednoduše vytáhnou, ale... No jo, no, taky se mi podařilo. No. Já jsem zvědavý, jestli stihnu další zastávku, dřív než mi odejdou na oběd. Už mi stačilo čekání v Jitřichově, ještě tak v Trutnově čekat.